Životem většinou plakáči nahoru, jinak to nejde. Nenáviděj nás za to, že nechceme nosit ty růžový brýle. Idioti buď nechtěj chápat, proč nerespektujem stát. To je ještě takové ty hermelíny? Jo. Tak by jsem si vzal jednou tady tyhle. No, máš kvůli k tomu? Aha, já jsem chtěl hermelíny. Říkal, aha, mi vaše kolegyně říkala, že jo. To je tam skočit. Ne, tak jako, tak to už nebudu měnit. Dobré, díky. Na shle. Máma,